parlamentu České republiky. V minulosti zastával post prvního místopředsedy vlády, ministra práce a sociálních věcí a v letech 1996 až 2010 byl poslancem. Mimo jiné, někteří našemu hostu přezdívají král selfíček a já tady vítám Zdeňka Škromacha. Dobrý den, Zdeňku. Hezký den. Tak, začneme první otázkou. Máte za sebou velký stranický sjezd v Hradci Králové, o tom se hodně psalo a z nějž vyšel vítěz Jan Hamáček, který je teď předseda strany. Jak vlastně výsledky sjezdu vůbec hodnotíte? Jste sám osobně jako člen ČSSD spokojen? Tak nejsem spokojen s volebními výsledky, které byly v posledních volbách do sněmovny. To je vlastně i důvod, proč se sjezd sešel v takovém rychlém tempu. A v zásadě posláním toho sjezdu bylo zvolit nové vedení strany, což se částečně povedlo. Máme nového předsedu a prvního místopředsedu, ale nemáme ostatní místopředsedy, takže tady si myslím, že je škoda, že nebylo zvoleno celé vedení, ale každopádně nám to otvírá prostor k tomu, aby tito dva noví vlastně reprezentanti, protože ostatní členové vedení tedy rezignovali na svoje funkce, tak aby připravili jednání k přerušenému pokračování 7. dubna, kdy by měli být dovolení zbývající členové a zároveň mezi tím začnou probíhat jednání a příprava jak na podzimní volby, tak zároveň i na změnu stanov, například, aby mohl být zvolen příští předseda už přímou volbou všemi členy strany. Před tím sjezdem panovala docela neutěšená atmosféra ve straně. Strana v říjnových volbách propadla a získala jen 7,27%, což není moc. Myslíte si, že právě nový předseda Hamáček a druhý muž strany Zimola jsou těmi, kdo dokáží tu stranu vytáhnout, když to nazveme ze dna? To asi ukáží nejbližší dny, týdny, protože bude čekat velmi nelehká věc, to je vyjednávání o povolebním uspořádání a případná účast ve vládě nebo účast na vládě, anebo odchod do opozice, čili to, co vlastně 4 měsíce stálo, protože vedení strany bylo víceméně anulováno, takže teď nové vedení by mělo vlastně s tímto přijít. Já doufám, že noví lidé, byť moje představa o změně byla výraznější, já doufám, že alespoň v těch dalších funkcích místopředsedů se projeví vlastně i ta změna, kde by měli vlastně dostat šanci se udělat nebo oddělat lidi, kteří byli úspěšní v komunální nebo v krajské politice. Zkrátka dobře, aby došlo k výrazné obměně. Čistě osobně Jan Hamáček je tím lídrem, ten, který má to charisma, tu stranu dostat tam, kde byla dřív? Dostal šanci a v tuto chvíli já jsem vyhlásil na svém facebookových profilu, že by měli dostat 100 dnů hájení, byť někteří už reagovali, že to je příliš dlouhá doba, ale tam nejde o to, že se budou někde flákat nebo že nebudou pracovat, Jasně. Ale spíš o to, aby jsme se vyhli nějakým útokům, takže já věřím tomu, že nakonec, tak jak Red Bull dává křídla, tak může Honza Hamáček chytit ten druhý dech v rámci toho, že dostane šanci jako předseda a v tandemu s Jirkou Zimolou, který je určitě úspěšným krajským politikem, který určitě mnohé věci umí, má charisma, tak by mohli společně tu stranu začít někam táhnout. Tak viděli jsme v minulosti, že to jde, že ODS byla v podobných problémech a dneska je trošku jinde. Takže jde to. Nicméně na sjezdu vystoupil i prezident Miloš Zeman. K členům strany promlouval rovných 30 minut. Myslíte si, že prezidentová slova vnesla mezi sociální demokraty potřebný klid? Nebo respektive potřebný elán? Tak samozřejmě uvnitř strany už dlouhodobě, od doby, kdy Miloš Zeman právě v Hradci Králové vlastně byl poprvé zvolen předsedou sociální demokracie před 20 lety, a kdy vlastně se povedlo tenkrát stranu dostat až do Strakovky hlavním vchodem s výsledky, které v minulosti nikdy nebyly a které bohužel už dneska zase nejsou.
Takže určitě ten signál byl celkem jasný, že se hlásí k určité zodpovědnosti. Na druhé straně je dobré mít korektní vztahy s prezidentem, což se ukazuje i z minula, kdy například v roce 2010, kdy sociální demokracie vyhrála volby, sice ne moc, ale vyhrála, ale vlastně tenkrát Václav Klaus ji ani nepověřil, aby se pokusila sestavit vládu. Takže je dobré mít pro stranu dobré vztahy s prezidentem České republiky. Strana rovněž na sjezdu otevřela jednání o vládě s hnutím ANO. Pořád ale platí, že trestní stíhání předsedy Andreje Babiše je nepřekonatelný problém, minimálně pro některé. To se navzájem ale blokuje. Nebyl to takový, řekněme, výkřik do tmy? Určitě ne, protože ta jednání vlastně zatím vůbec nezačala. 4 měsíce po volbách a sociální demokracie neměla reprezentativní vedení, které by vlastně o tom mohlo jednat. A samozřejmě i ty osobní vztahy, které měli někteří lidé z vedení, z vlády, kde byli spolu s Andrejem Babišem, tak samozřejmě taky vyvolávají problém. Dostali teď noví představitelé strany, předseda a první místopředseda, dostali vlastně určité mantinely nebo zadání, na kterém by měli teď začít pracovat. A samozřejmě ten a potom vlastně taky bylo řečeno, že o případné formě účasti nebo účasti ve vládě bude rozhodovat celá členská základna v referendu, které už se připravuje a které by mělo vlastně proběhnout. Takže a to je zase další pokrok, který si myslím, že je pozitivní, aby se pracovalo s celou členskou základnou, nikoli jenom úzkou skupinou elit, která vlastně by mohla rozhodovat. Už v říjnu po volbách bylo jasný, že sestavení vlády budou provázet potíže. Udělal podle vás Miloš Zeman dobře, když dopředu slíbil Andrejovi Babišovi 2 pokusy na sestavení vlády? Tak když vezmeme historicky, tak Miloš Zeman vždycky akceptoval volební výsledek, ať už to byl při minulých volbách Slávek Sobotka, kterého třeba zrovna v lásce neměl, ale přesto ho pověřil, jmenoval premiérem. A stejně tak asi v tomto případě, kdy ten výsledek ANO byl tak mimořádný, když to vezmeme prakticky od roku 89, který tady nikdy nebyl. A čili je tady nějaký názor občanů, který vyjádřili ve volbách, a ten si myslím, že Miloš Zeman, ať už je mu vyčítáno cokoliv, tak prostě tyhle základní demokratické principy prostě akceptuje. A je tady mírný rozdíl v tom, že ačkoliv pro první vládu jmenoval i hned vlastně Andrej Babiše premiérem, tak pro druhý pokus využil vlastně to, co jako by říkal ústavní zvyklost, už tady zavedl Václav Havel, to znamená, že ho nejmenoval premiérem, ale pověřil vyjednáváním a sestavením vlády, takže uvidíme. Možná, že premiérem bude někdo zcela jiný. Čili a historicky tyto konsekvence tam jsou. Takže ta jednání v podstatě teď pro tím vstupem sociální demokracie pokračují. A samozřejmě je tady dilema. Na jedné straně výhrady vůči Andreji Babišovi, na druhé straně nebezpečí, že tady poměrně velký vliv mocenský v rámci politiky a volebního výsledku může získat Okamura a jeho strana, která pokud by měla mít vliv na vládu, tak samozřejmě to může být i ohrožením demokracie v této zemi. To může. Jak by se v nejlepším případě mělo podle vás postupovat, když ztroskotá i druhý pokus Babiše, o kterém se nyní napříč politickým spektrem ta jednání vedou? Tak je tady třetí pokus, ten je už potom v rukách předsedy poslanecké sněmovny a do toho samozřejmě člověk nevidí, jak by to asi pokračovalo, ale každopádně by měla být snaha, a to všech demokratických stran, které dneska v parlamentu jsou, být výrazně oslabené tím volebním výsledkem, včetně podle mého názoru i Pirátů, kteří by měli určitým způsobem participovat na ochraně vlastně demokratických principů v této zemi, tak hledat způsob buď vytvořit stabilní vládu, anebo
se dohodnout na tom, že tedy nelze sestavit většinově podporovanou vládu a pak najít většinu pro předčasné volby. Ale to samozřejmě je další nebezpečí, protože jak se ukazuje i například v Německu, kde taky dopadla jednání krachem. Vypadá, že tam i teď jednání o velké koalici nemusí být úspěšné, ale ukazuje se, že tendence v průzkumech případných budoucích voleb vlastně jenom posilují vlastně ty rozdíly, které už byly nastartovány vlastně v těchto volbách. Takže z tohoto pohledu já myslím, že by měly všechny strany už konečně začít jednat a hledat takový způsob, který by zaručil demokratické pokračování, zajistil by tady vládu a zajistil by to, aby jsme se nemuseli bát o budoucnost naší země. Čili nějakou stabilitu. Tak. Kromě lapálí s vládou ještě hýbou Českem i výsledky lednové prezidentské volby. Vy jste osobně s výsledky spokojen? Dneska víme tak, už, jak to dopadlo. Tak já se nikdy netajil tím, že jsem podporoval Miloše Zemana dlouhodobě a samozřejmě i pokud šlo o tuhle volbu, tak jsem spokojen s výsledkem. Byť jsem předpokládal, že kdyby možná se vedla trošku lepší kampaň pro Miloše Zemana, takže mohl vyhrát už první kole. Nakonec ten výsledek byl celkem výrazný, že z těch kandidátů Miloš Zeman, přestože měl za sebou volební období prezidenta, kdy člověk si vytváří i spoustu nepřátel a negativních reakcí, tak ten výsledek byl velmi výrazný. Ale v druhém kole to bylo o fous, de facto to bylo o jedno sídliště pražský. To zase při většinové volbě není tak úplně jednoznačné, protože když se podíváme do Rakouska, tam dokonce opakovali druhé kolo voleb, kdy se přepočítávali hlasy kvůli tomu, že tam mohlo být i k volebnímu podvodu. Podíváme se do Spojených států, kde to taky bývá o fous, přepočítávali se hlasy, myslím, na Floridě. Takže to je celkem běžné ve volbách, kde se rozhoduje mezi dvěma kandidáty. Proti Miloši Zemanovi stálo celkem v tom prvním kole 8 dalších kandidátů. Vy jste samozřejmě ten volební souboj pečlivě sledoval. Podařilo se vám třeba z toho nějakým způsobem vysledovat, v čem byl hlavní kámen úrazu Zemanových protivníků, že neuspěl, kromě Marka Hilšera, to byl překvapením těch voleb, nebo toho prvního kola? Tak já myslím, že ten základní problém, jednak já jsem přesvědčen o tom, že prezidentská funkce by měla být vrcholem politické kariéry, to znamená, kdy člověk se obouchá v politice, ať už v komunálu, na kraji, projde vládou, minister, premiér a podobně. A když to vezmu, tak v podstatě tyhle parametry splňoval pouze Zeman a Topolánek, částečně pan Fischer, který prošel diplomacií. A to si myslím, že se odrazilo i v těch volebních výsledcích a věřím, že ta příští volba už bude zase o něčem jiném. A co si myslím, že byla chyba těch protikandidátů, že postavili veškerou svoji volební kampaň pouze na negaci Miloše Zemana. Tím samozřejmě bylo vyvoláno vlastně osudový střet, který byl ve společnosti a který v té společnosti prostě existuje. Myslíte si, že vůbec lidi třeba jako je Michal Horáček, který přece jenom není typický politik, je spíš spjatej přece jenom s tím showbiznisem nebo s trošku jiným odvětvím, měl by takovýhle lidi jako vůbec kandidovat na ten post prezidenta? Není to trošku jako výstřelek? Já myslím, že jak jsem říkal už, že si myslím, že tohle není, právě že by prostě prezidentská funkce neměla být završením osobní kariéry a myslím si, že ti jednotliví kandidáti byli úspěšní v rámci té své profesní kariéry, ale na druhé straně jakoby z té společenské a takové toho, že prezident nemá být jenom dobrý zpěvák, hokejista, herec nebo já nevím, ale měl by to být člověk, který má samozřejmě zodpovědnost, musí dělat, jak má významnou pozici v zahraniční politice, čili už by měl mít něco za sebou. Bezpečnost, obrana, to jsou věci, které, o kterých žádný z těch kandidátů nemluvil, akorát soustředili se na drobná témata, komu se omluví a které ochranné brány zruší a podobně. Já myslím, že prezident prostě má být o něčem zcela jiném a nakonec... Čili má mít nějakou politickou historii minimálně. Jednoznačně a měl by být vyzkoušen i v krizových situacích, kdy nemůže dělat jenom populistickou politiku, ale kdy musí rozhodovat i o takových věcech, které se dotýkají celého národa. Každopádně jsme se bavili i o nějaké jakési stabilitě a
Mezi Milošem Zemanem a Jiřím Drahošem byl v počtu hlasů po druhém kole opravdu ten minimální rozdíl. I když, jak jsme si řekli, nehrálo to zcela nějaký extrémní vliv. Pan prezident poté, co se byl znovu zvolen, tak slíbil méně arogance ve svém vystupování. De facto neuplynulo ani 24 hodin a začal urážet opět novináře, které nemá rád. Myslíte si, že to, nebo podle mě to asi úplně nebude nejlepší postup, jak tu rozdělenou společnost spojit, jak ji stabilizovat? Když něco slíbím, oni mě zvolí a já si jedu zase to svoje. Co si o tom myslíte? Myslíte si, že by takhle měl vůbec postupovat prezident? Není to trošku jako... Asi Miloše Zemana už nezměníme. Na druhé straně myslím, že to jeho druhé období bude jiné, než bylo to první, protože v podstatě dneska je to jeho poslední vlastně období, takže se bude moci rozhodovat daleko volněji, svobodněji, bez ohledu na to, jestli bude mít volební výsledek. Jeho vztah k novinářům není nic nového, to je věc, která je známa 20 let a zažili jsme to i jako v tom. Je to samozřejmě přehnané, ale na druhé straně, když hovoříme o té rozdělené společnosti, tak určitě za to nemůže ani Miloš Zeman, ale ani nikdo jiný. Prostě ta společnost rozdělená historicky je, a když se podíváme i do jiných zemí, tak v podstatě bychom mohli říct, že Rakousko je rozdělené, Německo je rozdělené, že Spojené státy jsou rozdělené. A když se podíváte na vztahy mezi voliči třeba ve Spojených státech jednotlivých prezidentských kandidátů, tak to je daleko ještě ostřejší, než vůbec bylo třeba u nás. Takže musíme si asi na to zvyknout a asi sjednotitelé jsou v takových zemích, jako je třeba Korejská lidově demokratická republika nebo v některých jiných totalitních režimech, protože tam ta společnost je 90, my jsme to zažili v podstatě taky, že chodilo volit 99,9%, ale asi to nebude to sjednocení. Zkrátka dobře, otázka je samozřejmě, co tu společnost vnitřně rozděluje. Jestli to je životní úroveň, majetky, demokracie, nebo prostě spíš hledat vlastně, v čem je ten spor, protože ten se samozřejmě projevuje nejen v prezidentských volbách, ten se projevuje a nakonec se projevil i v těch podzimních volbách do poslanecké sněmovny. Tak rozhodně prezident by měl držet slovo a měl by být inspirací. Určitě. Věřím, že Miloš Zeman je inspirací pro mnoho různých. A nakonec, když si vezmeme, tak když to trošku zlehčím, tak kdo měl tak úspěšného tiskového mluvčí, než má Miloš Zeman? Je to paradox, že Jiří Ovčáček je bývalý novinář. Tak to známe, ale o kterém tiskové mluvčí nebo novinářovi se psali například divadelní hry? Jo? Když to beru trošku s nadhledem, jako, takže asi zřejmě něčím zaujal. Může to být pozitivní, negativní, ale ale určitě to patří k určitému koloritu, který tady je. A tady možná v té souvislosti je potřeba se podívat, ono to souvisí i s vládou a s tím stavem společnosti. Jsme v postkomunistické zemi v rámci Evropské unie a srovnávejme ne s Německem, Rakouskem, byť samozřejmě je tam spousta podobných věcí, ale tady Polsko, Maďarsko, Slovensko. A když se podíváme, no tak v Maďarsku Orbán, v Polsku Kaczyński, na Slovensku svým způsobem Fico, a škoda, že ta sociální demokracie takovou Fica nemá v Česku. No tak a věřím, že s nám vyrostou, aspoň doufám, že porostou jak Hamáček, tak Jirka Zimola, ale i další. A že jednou ten charismatický vůdce té strany tady tam bude jasně. Ale ten vývoj je takový, jaký je a mám obavu, že poptávka po silných charismatických lídrech tady prostě je a ty zkušenosti i z těch bývalých let komunismu tady prostě taky mají svůj význam a lidé hned tak všemu nevěří a tady určitá krize ideí i v rámci Evropské unie vidět, že je a nakonec, když se podíváme dneska na Vyšegrád a na Evropskou unii, tak vlastně je zajímavé porovnat, co bylo před 5, 6, 10 lety a kam se vlastně Evropská unie posouvá dneska. Zrovna dnes jsem poslouchal a ten problém, já jsem poslouchal, jak se bude měnit třeba i postoj Francie k migrantům a podobně. To je problém, na který je potřeba najít odpověď, protože pokud na ně nenajdou odpověď demokratické strany,
tak tady vzniká problém nárůstu extremismu. Když jste zmínil teď ty migranty, myslíte si obecně, že to je problém? Třeba podle mě strana SPD tam právě na základě tohohle našla díru na trhu a straší tím lidi? Tak nejenom tady, to právě, když se podíváte do Maďarska, Orbán. Z obecního hlediska je to problém? Problém to určitě je, ale je potřeba ho řešit tak, aby na tom neprofitovaly extremistické strany. A bohužel tomu nahrává mnohdy i hloupý přístup Bruselu, který žije 40 let zpátky. Teď pojďme trošku tu politiku dát stranou, pojďme se věnovat životu Zdeňka Škromacha. Vy máte ještě ambice vrátit se do vysoké politiky, nebo spíš to politické dění chcete sledovat zpovzdálí, možná řekněme z bazénku? Tak to je u vás? Tak je to, kam, když mi bylo asi 6 let, tak to mi připomíná jedna známá, která říká, no a tenkrát, když se mě ptali, Zdenku, čím chceš být, jo, tak jsem říkal, kosmonautem nebo prezidentem, no a kosmonautem už nebudu, že? Takže z toho jsem i postavil asi takovou trošku vlastní jakoby pohled a i nadhled v tom, že mám za sebou nějakou politickou kariéru, no a teď se můžu zabývat. Čili sedí vedle mě teď budoucí prezident, dá se to tak vnímat? A tak jako to ještě ukáže, to ještě ukáže čas, ale spíš, když jsem viděl všechny ty kandidáty, tak si říkám, tak uvidíme, jak se to vyvine dál a určitě budou přibývat další, ale je čas pomalu, těch 5 let uplyne velmi rychle a je potřeba možná. A možná budou mluvit. I předčasné volby, kdo ví. Já bych si to nepřál. To mi je jasný. Zároveň, když jste teda, tak se vrátíme trošku do té politiky, když jste to zmínil, tak Jiří Paroubek, což je váš bývalý kolega, spolustraník, tak ten má podobné ambice kandidovat za 5 let na post prezidenta. Není to teď takový trendy trošku? Určitě, já myslím, že když jsme viděli, jako tak, jak byly postaveny vlastně tyhle volby a kdy vlastně Zeman a antizemani a že je potřeba do toho vnést nějaké pozitivní témata a to si myslím, že je dobře, protože v podstatě, kdo chce kandidovat do takových vysokých funkcí, tak by měl začít už teď vlastně se nějakým způsobem prezentovat a v tom. Na druhé straně Jirka Paroubek vždycky byl jako hodně ambiciózní a nakonec pravda je, že sociální demokracii dovedl k jednomu z nejlepších volebních výsledků. Když byste hodnotil sebe a Jiřího Paroubka za 5 let, kdo myslíte, že bude mít větší šance? To je hodně, hodně dlouhá doba a nakonec člověk už taky není nejmáčí. Tak nebyte skromej, řekněte, že vy, ne? Tak to bych mohl sice, ale člověk si vždycky věří, ale nechci hodnotit s jiným. Okay. Prostě člověk, tak jako ve fotbale, prostě chcete být lepší a chcete být ten, kdo dává góly, ne kdo je dostává. Rozumím. Dobře. Zmínil jsem bazének. Nepřemýšlel jste, že, protože váš pořad z bazénku zná kde kdo, je to velmi populární, minimálně na internetu. Nepřemýšlel jste, že byste ty promluvy z bazénku, teď je zimní období, teď máte pauzičku, tak že byste z toho zavedl jakoby pravidelný cyklusy do budoucna, nebo dokonce, a možná to vezmu s nadsázkou, nenabídnout to nějaké televizi? Nějaká pětiminutovka Zdeňka Škromacha z bazénku. Tak určitě je to dobrá značka, protože dostalo se to do podvědomí, asi bych si na to měl udělat nějaký copyright. Ale aby to někdo vyfoukl. Ale pravda je, že už jsem teď s mě kontaktovali někteří dramaturgové a měli by zájem třeba spolupracovat. A vyzkoušel jsem to teď ve volbách, třeba když jsem některým kandidátům nabídl možnost, že jsme dělali rozhovory od bazénku. Takže je to spíš, původně to bylo bráno jako taková spíše satira nebo spíš určitá parodie na hovory z Lán a podobně. Ale dneska si myslím, že by se to dalo využít, ale je potřeba to trošku, bych řekl, méně bulváru a více věcných témat. Ale uvidíme, až roztaje sníh a začne zase jaro a ozimuju v bazénech, tak možná, že budeme dělat nové hovory. Ale spíš bych to viděl v tom smyslu, jakoby najít lidi, spíš než sám, tak hledat vlastně témata
a umět takhle představit třeba i lidi a dát jim prostor, aby se mohli zviditelnit. Taky ta politika se dá dělat nakonec bazénku, že jo? Tak bazénku nebo od bazénku, určitě ano, a nakonec důležité je ale, co člověk sděluje, a aby lidi byli ochotní vůbec tomu naslouchat, najít rámec k tomu, abyste sdělil třeba dobrou myšlenku. Já vím, že s váma udržet kontakt lze skrz sociální sítě, konkrétně Facebook, tam docela zdatně operujete. Vy jste v minulosti několikrát na sebe upozornil i selfiečky se známými osobnostmi. Teď dlouho jsem nic většího, větší kousek jsem nezaznamenal. Je něco v budoucnu, na koho se máme těšit? Máte nějaký někoho zálusk? Tak asi jako dobré selfie bylo s Milošem Zemanem, to mi vyčítá do dneška. Putin mě minul hnedka vedle. Viděl bych takového Macrona, to by se mi líbilo, ale nevím, jestli se podaří s ním potkat. Ale určitě já spíš dávám přednost jakoby spíše těm lidem, kteří nejsou třeba známí, ale hlásí se ke mně, a musím říct, že se setkávám téměř denně s tím, že někdo se přihlásí, řekne, pojďme si udělat selfie, proč ne. Takže spíš taková lidová tvořivost než velké osobnosti, protože mám pocit, že už se až tak moc nemusím zviditelňovat a spíš dávám prostor, aby se zviditelnili ti další. Každopádně jednu dobu to bylo velmi trendy na internetu, takže to určitě. Takže uvidíme, třeba se to znovu povede. Tak a asi poslední otázka na vás. Jestli můžete několika větami shrnout, kam se nyní budou ubírat vaše životní kroky. Můžete ve finále poslat nějaký vzkaz vašim voličům pro budoucí kandidaturu na prezidenta? Tak asi momentálně je takový hlavní můj zájem, včetně další skupiny lidí, se kterými spolupracuju, abychom zachránili sociální demokracii, protože přece jenom je to značka, která stojí za to i s tou 140-letou historií, ale historie a tradice nestačí. Prostě vidíme třeba národní socialisty, ale i jiné, kdy tradice byla, ale ty strany už nejsou. Takže tady je potřeba najít způsob. Pak samozřejmě i najít si určitou pozici, jestli tedy jít do těch, řekněme, i prezidentských ambicí, anebo jestli spíš být takový ten Richelieu v pozadí, který bude umět poradit a umět směřovat a umět diskutovat. Momentálně jsem se zaměřil na takovou, já tomu říkám, přátelská nebo mírová diplomacie v rámci politiky a v rámci i vlastní strany. A je to docela zajímavé v tom, že člověk si může dovolit mnohdy i říkat věci, které, když musí být je závislý na tom, že ho bude někdo volit, tak říct nemůže. Takže má to své výhody a začíná se mi to líbit. Teď otázka ještě, abych zajistil si i určité finanční zázemí, protože samozřejmě člověk se musí s něčím živit. Určitě. A do důchodu je ještě relativně daleko. Okay. Zdeňku, já vám děkuju, že jste k nám dneska do Extra.cz na stream dorazil. Popřeju vám, aby se vám dařilo v osobním životě, no a zároveň vám popřeju, aby i ten budoucí život, ta kandidatura na toho prezidenta nesla minimálně spokojenost s výsledky. Díky moc a zdravím všechny příznivce a věřím tomu, že se nám to nakonec slušně povede, a samozřejmě i média jsou někdy pozitivní, ale nesmíte média pochválit, protože když je pochválíte, tak pak je pocit, že to bylo někde něco domluveného, takže byl jste tvrdý a teď jako člověk tomu musí odolávat. Díky moc, Zdeňku. Mějte se hezky. No. Pochválit novináře, to je jeho smrt, ne? Jak kterého? Myslím tedy. Myslím, že pojďme udělat teď selfiečko. Jo. Selfie je...